Akce Brány památek do Kořán, kterou pořádá Sdružení historických sídel Čech, Moravy a Slezska, přilákala do Letohradu místní i přespolní. Ti mohli během dne zavítat do různých památek města. Jsou otevřené i takové, které běžně se tam lidé nedostanou. Například hodiny v zámecké věži mohou dnes navštívit nebo můžou jít do pamětní síně Alfonze Muchy v průmyslové střední škole. V muzeu jste si mohli prohlédnout grafické techniky místní mladé výtvarnice Kateřiny Šípkové. Nahlédnout bylo možné i do kostela svatého Václava. K obdivování byla nově zrekonstruovaná zámecká terasa. Původně sloužila jako travnatá plocha a ještě předtím za doby, kdy tady byly Štubenberkové, tak ta zahrada, nebo byla to prakticky teda terasa, ale chovala se jako zahrada, tak byla využívaná soukromně, byla uzavřená, nebyla přístupná veřejnosti. Během procházek jste s velkou pravděpodobností narazili na dámy v historických kostýmech. Jsou to kostýmy od gotiky po renesanci a procházejí se po parku a přilehlých částech kolem zámku a lidé se s nimi mohou vyfotit. Novotou září prostranství bývalého zahradnictví, kde se už rýsuje bludiště. Nachází se zde třeba panel s minipexesem. Revitalizace parku společně s obnovenou oranžerií, která se bude slavnostně otevírat 25. května, zešla z projektu s polským partnerským městem Němča, Nimbš nás spojuje. Ta první část, teda jakoby ta parková, tak ta stála 10,26 milionů korun a samotná oranžerie 17,7 milionů korun. Z toho podstatná část byla dotace Evropské unie a zbytek doplatilo město. V zámeckém parku zejména na nejmenší čekala strašidelná jeskyně. Je to vlastně umělá jeskyně, jmenuje se grota, nebo říká se tomu grota, a jsou tam umístěny různé strašidelné bytosti vytvořené z montážní pěny. V přízemí zámku oko návštěvníků potěšila výstava panenek. Také letos amatérské cukrářky z Letohradu i blízkého okolí připravili spousty sladkých dobrot. Do pečení se jich tentokrát zapojilo 16 a plno měli už od otevření. Tradiční výstava dortů opět velmi oblíbená, opět jsou tam davy. Je tam spoustu dortů, přes 20 dortů a přes 1000 zákusků. Po mlsání zajisté přišla vhod výjížďka výletním vláčkem s cílem na nedaleké tvrzi.